Zdravíčko dámy a pánové, já jsem chtěl pozvat vás u další videa ze hry Kingdom Come Deliverance s českým dubbingem. No a v minulé epizodě jsme teda tady se dostali pryč ze Skalice. No a nyní musíme rychle utíkat, máme tady nový quest, utíkej. No a utíkáme, no a budeme teda pokračovat v té krasojízdě s naším úžasným dubbingem a zatím je to fakt, no dobrý, jako nějaký chybičky už tam jako jsme objevili a nebylo to nic zásadního. Jsem tam, je tam něco nespisovný, což mi trošku vadí, protože já nevím prostě, já nevím jestli to tím, že fakt jako, nevím, či to je, z jaké jako oblasti jste České republiky, ale když to slyšíte, připadá vám třeba tak nějak divný, že byste to třeba tak doma neřekli, nebo něco takového. Já když tady to sem tam mám, jako jo. Nesahejte na mě, nebo vás zabiju. Jako sem tam to mám, že jako prostě... Mi to... Nesedí úplně do pusy. Musíme zachránit tady Terezu, nebo jak se jmenuje. To je debil ten Jindřich. O, frič. Dobrý, zachránili jsme ji. Mizíme. Dobytku tatárská, to začnu používat takovou urážku. To zní dobře. Dobytku tatárská. To se mi líbilo, dobrý, metem. Dobrý, hra se uložila, ty nás budou pro nás sledovat. Tady vraždí jou tataři. To trošku stlumím. Mě to hrozně řve totiž. Tak a jdem. Frčíme o 106, jak se dá. Víš, krvácím, je. Yeah. Ten támberk někde tam, pokud vím, ale uvidíme. Já mám snížený životy, solidně. Ale měl bych to, ty, oni jsou, furt jsou za mnou. Ty, to úplně slyším. Ty šípy, jak lítají kolem mě. Doleva, Talberg je podél potoka. Doleva, Talberg podél potoka. Dobrá, dobrá, podél potoka. Teď už sice nejdu podél potoka, ale tak my se k němu zase dostaneme, k tomu potoku. Až pro nás sledujou. Potřebuji dobít staminu. Rychle jeď. Já jsem zapomněl, jak se píská normálně. Ty jsi dělal X-kem, ne? Jak se píská. Je. Já jsem rád, že nepředobavovali tu maďarštinu. Vlastně mě trošku strašit, když budou předobavovat tady ty věci. Ale to se naštěstí nestalo. Co naštěstí nestalo, a ještě jestli bych od toho něco očekával, toho dubbingu, a to už asi chci moc, hrozně moc. Že by mohli dělat i nářečí a tak, třeba tady přijede, myslím, že na konci hry přijde Jošt Moravský. Tak jako typu, že na Moravě se bude mluvit, trošku s nějakým nářečím nebo něčím takovým. Tak by to bylo fajn, jako samozřejmě mělo by se mluvit především německy, tady v tom období. Ale... Tyve, jsou za mnou. Ale chápem se, jak to myslím. Jeď! Jsem to zase trošku... snížil. Nebo spíš zvýšil, zůstal jenom, můžeme jít dál. No prostě by tady mohly být i nějaký nářečí takhle zakomponovaný. Ale to si myslím, že nebude. Ha! Tataři. Vůbec nevíjou. Támberg už je kousek. Mhm. Výborný. Mám vylepšený jezdectví. Pomoc! Vypálili skalici! Pomozte mi! Kurva, bacha! Natáhnout! A! Pust! Vidět! Haťu! Pustum ti se! Tak ty zase bude brečet na támberku, předtím brečel na skalici, bude brečet na támberku, Jindřich. Že ho bolí nožička. Rychle, zamíří
otvíráme bránu. No a teď už se dostáváme do takové té trošku zajímavější části hry. Jako jenom o trošku, ale hej. Za chvilku za sebou máme takový ten tutoriál. Myslím si, že tady v té epizodě už to tak nějak budu stíhat i uvidíme. Dejte mu někdo napít. A přineste horký víno a obvazy. Tak povídej, chlapče, co seš zač a odkud se tu bereš? Co se u všech děsů stalo? Jedu ze Skalice. Celou ji vypálili. Všechny zabili. Kdo? Kdo ji vypálil? Obrovská armáda. Napadli nás. A nebyli to Češi ani Němci. A kdo teda? To nevím. Nikdy jsem neviděl takové zbroje a ta jejich řeč. Možná Tataři. Tataři říkáš? No, to vyřešíme pozdějc. Nejdřív se ti podíváme na tu haxnu. Kdo to je? Nevím. Teď zatni zuby, hochu. Vytáhnu z tebe ten šíp. A je to. Hotovo. Ani to nebylo. Měl štěstí, chlapče, šíp prošel jen svalem. Stačilo to zafačovat a s tím mám svý zkušenosti. Válka je dobrá učitelka. Zvládneš se postavit? No vidíš, jako rybička. Děkuju. To nemáte co dělat, flákači. Zpátky do práce. Budeš si muset promluvit s panem Divišem. Zvládneš to? Pane, tenhle kluk přežil ten... Slyšel jsem, Božku. Tak, hochu, co se přesně stalo? Viděl jsi korouhové útočníků? A přežil ještě někdo? Pane, nevím, co to bylo za vojsko, ale bylo obrovský. Nad Skalicí vlálo hodně korouhví a ty, co vraždili, mluvili divnou řečí. Celou Skalici vypálili. Ale hodně lidí se dostalo do hradu. Já to tam nestih. A když jsem prchal, tak z hradeb volali, abych vás jel varovat. Ti vojáci, co je ten hoch nepoznal, by mohli být ti Zikmundovi kumpáni. Přitáhli prý do Uher z východu a teď tvoří jádro jeho vojska. Zikmundovi po Kutumbergu zachutnalo kradené stříbro. Skalice je malej hrad. Jestli Zikmund zaútočí, tak nemají šanci. To nemají. A naše malá posádka by jim sotva pomohla, i kdybychom je mohli vyslat. Že by jeli na nás? Možná. Jak se vlastně jmenuješ, hochu? Jindřich. Syn skalického kováře. Toho znám. Dostal se do hradu. To je mi líto. A nám pomáhej Bůh. Jinak jsme ztraceni. Každopádně ti děkuji, že jsi nasazoval krk, abys nás varoval. Postarej se o Jindru, Božku, ať se nají a odpočine si. Musí být unavený. Ano, pane. A ať se lidé ukryjí uvnitř hradeb. Musíme se připravit na nejhorší. Zařiď vše, co je potřeba. Jak poroučíš, pane? Dobře. Teď bude, myslím, že další cutscena. Tady bude strašně moc cutscen teď po sobě. Ne, ní. Pozor! Máme brutální hlad. Jdem si hrát všechno, co budeme moct.
Představ si, švagr mi konečně vrátil ten... Vec jsi dobře, hochu. Je mi líto, co se stalo. Musíš mít čeho dost, tak se pojď aspoň pořádně najíst do kuchyně. Smutek se líp snáší s plným žaludkem. Přesně, přesně, souhlasím. Rodině se nemá. Tvým otci jsem slyšel. Z toho je nepříjemnost. To jsem taky říkal. Ajaj. Nějaký dluhy. Moje žena se stala. Měl talent. A dobrou. Kruci. Teď se bude strašně moc mluvit, tady budou mluvit úplně všichni. Má paní. Máš štěstí, zrovna je tu naše ctihodná paní Štěpánka Stalnberka. Je mi ctí, paní. Tak tohle je ten statečný mladík? Vítej, hochu. Tady Božena se o tebe postará. Musíš být unavený a hladový. Bodeť by chudák nebyl, paní. Po tom všem, čím si prošel, musí být hladovej jako vlk. Že jo, mladej? Tady. Jen si dej. A dáš si k tomu trochu vína? Děkuju, paní. Až se najíš, můžeš si jít odpočinout z pacholky v předhradě. Ale ne, pane Božku. Ať si po všech těch hrůzách pořádně odpočine. Může se vyspat v chalupě na nádvoří. Jak poroučíš, paní? Vidíš, jak je naše paní štědrá? Ano, ano, děkuji, paní. Bůh ti tvoji laskavost oplať. Tak už jes. Jsi v dobrých rukou, tak tě nechám odpočinout. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Až se najíš, tak se můžeš jít vyspat do komory v chalupě na nádvoří. A nezapomeň si sundat ty zasviněný boty, než vlezeš do postele. Dobré, jdem baštit. Zbaštím úplně všecko. Musím. Jídlo. Ježíš, dobrý, Jindřichu. Už se na to maká. Ty. Tady musím jídlo, to je šašek. Ale jako asi našel do sytosti. Mám sejry, všecko. Tak jde míst, takže kaša. Počkej, kde to máme, jenom ať to vidím, nasycenost. Máme 10 nasycenost. Dobrý, mám ještě tu pečenou tu. A ještě sejry sežeru. Kolik dává ten sejr? 10, to už je moc. Tak dobrý, už jsme asi cení. Je mi líto, co se ti stalo, ale pozdravit bys mohl. Cože? Reputace ztracená? Co jsem to viděl? Prý pozdravit bys mohl, to je dement. Vůbec nevím, kde jsem. Tady nemám prý co dělat, tak jdem sem. Jdem si hajnout. Vyspínkáme se pořádně. Tak dobrý, 2 hodinky jsme si pospínkali, paráda. Ještě nespím. Ano. Myslím, že jsi dal ty boty. Jindřichu, promiň, že ruším. Nevzbudila jsem tě, že ne? Má paní... kde pak? Vůbec ne. Co tě sem přivádí? Říkala jsem si, že by ti prospělo trochu vína. Ano, ano, to... Bude se ti po něm lépe usínat. Má paní, děkuji. Nemusela si, mohla si poslat služebnou. Původně jsem chtěla, ale popravdě jsem také nemohla spát. Myslela jsem na tebe při modlení, na to, jakými hrůzami jsi prošel. Přišla jsem ti nabídnout útěchu.
dát ti najevo, že nejsi sám. Děkuju. Děkuju mockrát. Nemáš zač. Podívej, Jindro. Chápu, že to pro tebe musí být všechno nové a zvláštní. Ale chci, aby ses tu cítil jako doma. Nejdůležitější teď je, aby ses uzdravil. Bůh ví, že jsi protrpěl strašné věci. Vím, jaké to je zůstat na světě úplně sám. I když ty jsi přišel o mnohem víc než já. S Boží pomocí ta bolest časem poleví. A někdy pomůže, když si s někým promluvíš. Jsem tu pro tebe. Prostě tak chce jenom drby, mě to úplně jasný. A tak hele jo, máme tady ten dubbing, tak toho využijeme. Poslechneme si, jak to zní. Možná máš pravdu, paní. Řeknu ti to. Bylo to strašný a nečekané. Jindra zmizel. A to den začal jako obvykle. Táta po mně chtěl zařídit pár věcí ve městě. Jistý Kuneš dlužil otci peníze, tak mi řekl, ať je z něj nějak dostanu. Jenže jemu se moc platit nechtělo. Trochu jsme se chytli, jak to kolem peněz bývá, ale ten dluh stejně nesplatil. Táta byl holt moc hodný na to, aby nepomohl na dluh sousedovi, i když to byl mizera. Dobře. Když všechno oběhal, vrátil jsem se domů. Měl jsem tátovi pomoct s prací, na kterou jsem se těšil. Jasně, těšil. Na Racka. Dáme tady to zase. Jak nám jde práce od ruky, se přišel podívat i sám pan Racek. Řekl, že by se s takovým kovářským fortelem klidně uživil v Praze nebo ve Vídni. Neříkej. Jenže to už Zikmundovo vojsko bylo na dohled, připravené zaútočit. Dáme tady toto. Síly útočníků byly sešikované. Praporce vlály ve větru, brnění se blýskalo na slunci a koně... Ten Jindřich, to je vypravěč. Všichni čekali na Zikmundův povel k útoku. Strašné. A pak do skalice vtrhla smrt. Ty ten Jindřich, ten můj básník. Počkat, rychle. Dáme tady toto. Otec mi přikázal, ať se schovám v hradu, že on dojde pro mámu. Ta byla dole ve vesnici obklopená Zikmundovými hrdlořezy. Pak jsem ho uviděl, jak sráží k zemi jednoho kumána za druhým. Nikdy jsem ho neviděl takhle bojovat. Jenže si táty všimnul velitel útoku, nějaký Zikmundův rytíř v plné zbroji, a rozjel se proti němu. Nejdřív bez milosti zabil otce. Pak se otočil na mámu a chladnokrevně ji zabil. Chudáčku. Bůh buď milostiv jejich duším. Utíkal jsem se schovat na hrad, ale nestihl jsem to. Tak jsem se musel zachránit jinak. Z hradeb na mě volali, ať uteču sem na Talmberg varovat vás. Naštěstí jsem znal skrytou cestu kolem hradu. Neznal, to mi poradili. Počkat, koáni. Dáme toto. Potřeboval jsem koně, abych se co nejrychleji dostal sem a varoval vás. A přitom všem si myslel na ostatní, jako správný křesťan. Zaslechl jsem křik. Byla to mlynářka Tereza. Chytla jí parta odporných kumánů a chtěli jí znásilnit. Měl jsem meč pro pana Racka a i když byli v přesile a líp vyzbrojení, musel jsem jí pomoct. Aspoň někomu jsem chtěl ten den pomoct. A podařilo se mi to, i když jsem u toho málem zemřel. Ale Predindro, prej zemřel. Sebral koně a ujel. Jako udatný rytíř. Takhle si tu hrůzu pamatuju. Bude mě to strašit do konce života. Ještě Jindřich je ublížený, to je hrozný. To je strašné. Jak je něco takového možné? Jen Bůh ví, proč něco takového dopouští. Ubohý chlapče. Chápu, že jsi zarmoucen, ale Bůh není vinen špatnostmi tohoto světa. To je dílo Satana a jeho přisluhovačů. Ti, kdož podlehli lakomství, závisti a píše. Nikdy nesmíš ztratit víru, ať život přichystá cokoliv. Ani ke mně a
Mému muži nebyl osud zrovna milosrdný. Ale co je to v porovnání s hrůzami, které si zažil ty? Za manžela jsem se provdala mladá, jak si žádal můj otec. Jiviš byl mnohem starší než já, ale to už je úděl nás žen. Jenže hned po svatbě, ještě než jsem přijela na Talmberg, byl hrad přepaden a můj muž uvězněn. Cože? Můj muž měl nějaký spor s panem Havlem Metkem z Valdeka a ten se rozhodl vyřešit ho silou. Přepadl hrad, vypálil přibyslavickou ves a zabil hodně našich mužů. I starého komořího. Diviše uvěznil na hradě a stanovil tam svou posádku. Strašné. Bylo mi sotva 18 let a najednou jsem byla sama jen s panem Bořkem. Nevěděli jsme, co dělat. Odjeli jsme do Prahy apelovat na krále. Scháněli pomoc u Divišových přátel, ale všechno se zdálo marné. Roky jsme se snažili, ale vypadalo to, že zůstanu sama a můj manžel schněje uvězněn na vlastním hradě. Řekla si roky. 7 let. Tak dlouho trvalo, než se podařilo, aby byl vyhlášen zemským škůdcem. A ani potom nechtěl Havel hrad vydat a manžela propustit. Nakonec jsem ještě musela sehnat výkupné a teprve pak jsem se z boží vůle mohla opět shledat se svým mužem. 7 let. A Havla nikdo nepotrestal? Nikdy. A mně se po 7 letech vrátil churavý, starý a neplodný muž. Pan Diviš se zdá být dobrý a silný muž. To je, jen má hodně starostí. Musel opravit Talmberg. Poté, co byl propuštěn, ho král jmenoval purkrabím Pražského hradu a měl spoustu práce. Neměl na mě vůbec čas. Ale alespoň jsme byli ve městě, kde se něco dělo. A teď jsme tady. Paní, pořád si mladá a krásná. To nejlepší tě teprve čeká. Kéž bys měl pravdu, hochu. Kéž bys jí měl. Ale co já tě tady tím obtěžuji? Sám už toho na ramenou neseš dost. Už půjdu a nechám tě spát. Jsem ráda, že jsme si popovídali. Dobrou noc a Bůh s tebou. Dobrou noc. Tak jo, to jsme si pokecali a doufám, že se konečně teda vyspíme. A nevím. Si myslím, že se zase něco pokazí. Když je tady ten cen. Pohyb! Budem zavírat! Honem! Pohněte lidi! Tak já, když se mi zdá, že jsem mi rozbil počítač. Teď nemůžeš zpátky! Přesně takhle to vypadá. Jindřichu, pomož nám! Úplně přesně. To je jedna ku jedné. O, to by otec neřekl. Otec by řekl, že se máme usadit. Jindra se tam domýšlí, co vse. O tohle nechceš přijít. No, co je? Co se děje? Pojď na hradby. Přijela hlídka, že k nám táhne průvod od Skalice. Tak jdem se na to juknout. No už je zdravá, jak můžeme vidět. No dobře, ještě trošku asi kulhá, ale tak. Dějou se i horší věci, co si budem. Počkej, jak se teď vlastně leze, to ti ta otázka správná. On je furt má, tam to vypadalo, že už jako světlo, nebo Jindřich jako spí s zapnutou svíčkou. Dobře, zrovna svícenou, to není na vypínač.
že může vyhořet a ještě usne u toho světla. Spíš by bylo lepší se spojit se Skalickejma a ty Zikmundovi parchanty smíst z povrchu zemského tam. Proto asi zaútočili tak rychle, aby jsme se nestihli dát dohromady. To je ono. Jo, to máš možná pravdu. Zikmund to rozhodně není žádný pitomec. Řekni lidem v předhradí, aby se připravili na útok. Rychle, jasný? Dobrý, dobrý. Co se to děje? Sám nevím. Nedává to smysl. Proč by Zikmund táhnul na Talmberg v noci, zvlášť když po tom nájezdu na Skalici už nemá výhodu překvapení na své straně? Třeba to není on. A kdo? Zvědové tvrdí, že Zikmund rozbil tábor a teprve se připravoval k útoku. Nevypadalo to, že by dneska chtěl hrad dobít. A pan Hracek je zkušený válečník. Hrad by nějakou dobu dokázal bránit. Nedává to smysl. Co ještě viděli ti špehové? Moc toho zas neviděli. Protože než se stihli přiblížit, přišla ta děsná bouřka. A měl zpravdu. Armádu má Zikmund opravdu velkou. Navíc plnou všelijakých žoldáků, takže musí stát ohromný peníze. No, každopádně to zjistíme, až sem dorazí, ne? No, to jo. Měj se pěkně. A, už je tu. Stůjte! Kdo tam? Arciďábel a jeho družina. Kdo jiný, Božku? Pan Racek? To je úleva. Je tam s tebou tvůj pán? Ano, pane, je tady. Cože jsi vzhůru tak pozdě, diviši? Ve svém věku potřebuješ pořádně spát. No, ty ses taky nevydal na cesty zrovna v nejlepší čas, Racku. Měl jsi hodně na spěch. Bylo to trochu nakvap. Možná tě to překvapí, ale pro zdraví moje i mých společníků tahle slota doslova boží požehnání. Lepší rýma, než přijít o krk, jak říkával můj děd. Tvůj děd byl zjevně moudrý muž. Slyšel jsem, co se stalo od toho posla. Od posla? Od toho chlapce, co jste poslali. On žije? Dostal se k vám? Je tu se mnou. I když moc nechybělo, a dostali ho. Díky bohu. Statečný mládenec. Ale řekni, příteli, jak se vám podařilo uprchnout? Díky bohu za tuhle bouřku. Když to začalo, Zikmundovi tataři zalezli do děr a dobývání hradu si nechali na lepší počasí. Takže jsme jim mohli vyklouznout rovnou pod nosem, zaplať pábu. Neměli bychom šanci se jim ubránit. Chcete na noc zůstat na Talmberku? Ne, ne. Zikmund se nás nejspíš vydá hledat, až zítra najde prázdný hrad. Jen bychom vás vystavovali nebezpečí. Bez země a mých mužů nemá důvod na tebe útočit. A co budete dělat? Půjdeme do Ratají. Je to už jen kousek a bude tam větší šance se ubránit. I dost místa pro tolik lidí. Kdyby Zikmund přišel, ohni radši koleno, diviši. Nemá cenu zemřít v beznadějné bitvě. To máš pravdu. Je tam s tebou ještě ten chlapec? Jsem tady, pane. Máš kuráž, hochu, to se musí uznat. Je mi líto, co se stalo. Nechceš se k nám přidat? Rád bych, pane, ale nejdřív se musím vrátit do Skalice. Co bys tam dělal, ty blázne? Nemůžu tam rodiče nechat. Nenechám jejich těla hnít na ulici. Až se o ně postarám, tak za vámi přijedu. Ať tě ani nenapadne se tam vracet, ty osle. Omrzel ti život? Ale pane! Noč! Tvého otce je mi líto, ale tím, že se taky necháš zabít, mu nepomůžeš. Diviši, postarej se, aby ten kluk nevytáhl paty z Talberka, než se všechno uklidní. Neboj se, příteli. Stejně je zraněný a musí se zotavit. Zamknu ho tady, jako bych byl Havel z Valdeka. Vidím, že ti po všech nesnázích otrnulo, pane. Ale děkuji ti. Jakmile to okolnosti umožní... Uvidíme se. S Bohem. S Bohem, příteli, a hodně štěstí. Pozdravuj pana Hanuše. Budu. A tobě a tvým lidem taky hodně štěstí. Doba je zlá. Jedeme! Slyšeli jste? Jdeme! Do Ratají už je to jenom kousek. Tak jo, to tam máme. Nás nikdo tady držet nebude na Talmberku. Nic si cestu najdem vždycky. Tak, dobře.
No a ty budeme muset hlídkovat, ne? V dnešní noci dáme strojený hlídky. Střídání si domluvte mezi sebou. Jasný, neboj. Co spotřeboval? Potřebuju víc očí, takže jestli bys nedržel hlídku s mýma chlapama na hradbách. To je prosba nebo rozkaz? Spíš prosba, ale mohl by si na ní říct ano. Jasně, že pomůžu. Musím nějak splatit to, že jste se o mě postarali. Výborně. A neboj, řeknu chlapům, aby tě vystřídali. Měj se. Dobře, dobře. Teď úplně nevím, co kam. Pán buď pochválen. Nazdar, nazdar. Teď to mi na nic. Teď tady budu zmateně běhat. Chvilku. Než najdu někoho, kdo si mě odchytne a řekne mi, co mám dělat, ne? Tak nějak to tam má být. Budu tady taky hlídkovat. Se tam se podíváme dolů, ale jako jestli jsme tam něco viděli, o tom se mě pochybuju. A zatím teda budeme hlídkovat. Tady taky nic. On se nás tady někdo musí odchytit. Hele, to je on. Pobíháš tady jako zatoulaná ovce. To musí být tvoje první hlídka. Myslím, že dneska už se vůbec nic nestane. Tak se tady někde opři a prostě tu noc přečkej. Ukážu ti, jak na to. Jasně. Díky. Ano, ano. Skip time, T. Skipneme čas. Útočí na nás. Rychle, rychle. Jedem, jedem! Jedu, nebo spíš běžím. Už je teda ráno. Už ani neprší, ve hře teda furt pršelo. Ale v kaceně už neprší, tak je to dobrý. A jako my nemáme malou tu armádu. No jako dobře. Dobře, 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 máme miniaturní armádu. Věru, Bořku. Zikmund Lucemburský má nesporný talent získávat lid na svoji stranu. Mhm, to bez pochyby. Jak to mají ty žebříky? Ale možná budeš překvapen. Nemyslím si, že na nás dnes ty pohanské se poštve. Buď zdrav, pane Stalmberku. To je on. To je ten parchant, co vedl útok na Skalici a zabil mi rodiče. Nebuď blbej, chceš skončit jako oni, nebo co? Přesně, Jindřichu. Jsem Markvard von Aulitz. A jsem tu jménem Zikmunda Lucemburského, krále Uher a Chorvatska, který se rozhodl zakročit proti narušitelům zemských pořádků a zjednat v zemi Ordnung jménem svého bratra, krále Václava IV. Zjednávání řádu vypalováním královských statků. Zdravím tě, pane Markvarte. Snaha zjednat v této zmatky zmítané zemi pořádek je od králova bratra velice ušlechtilá. Zdá se mi ovšem, že jste se svou armádou poněkud zabloudili. Jakožto purkrabí Pražského hradu jsem králi zcela zavázán a tady na Talmberku panoval až do vašeho příjezdu božský klid. Čemu tedy vděčíme za vaši návštěvu? Včera se jeho výsost rozhodla zakročit proti zemskému škůdci Racku Kobylovi, který stříbrem z dolů ve Skalici podporoval vzpouru proti koruně. Bohužel, Kobyla utekl. Nevíš náhodou, urozený pane, kde by se teď mohl nacházet? Pokud je mi známo, tak pan Racek byl královským hejtmanem ve Skalici. Jen těžko si dovedu představit, že by se proti našemu králi bouřil. Ale budiš. Nicméně tě ujišťuji, pane, že na Talmberku Racek není. Byl by to v skutku hlupák, kdyby z jednoho hradu, ve kterém se nemá šanci ubránit, uprchl do jiného, kde jí má ještě menší. Nebo snad máš pocit,
že mé skromné sídlo představuje pro vaši armádu nějakou překážku? Mám tedy vyřídit, že Racek Kobyla na Talamberku není a ty jsi mu plně loajální? Racek Kobyla tu není. A já rozhodně nemám v úmyslu plést se do cizích sporů, kterými nemám co získat. Dobře tedy? Jak myslíš? Vyřídím to a doufám, že král bude ve stejně dobrém rozmaru, v jakém se zdáš být ty. Ti, kdož mají čisté svědomí a štít, mohou být v dobrém rozmaru i ve chvílích, jako je tato, kdy moc důvodů k radosti v skutku není. S Bohem, pane. Auf Wiedersehen. Jo, to je Němec. Tam slyšel Auf Wiedersehen. Ta čeština je fakt ale dobrá. Tak jo, dobrý, pořešili jsme to. Teď budu potřebovat co? Teď budu potřebovat dostat se z toho hradu, že? Pane Bořku, potřebuju do Skalice. Hochu, co bys tam dělal? Zikmund možná otáhl, ale místo něj se to tam teď bude hemžit. Lapky, dezertýry a další verbeží. Navíc, tvůj pán chtěl, abys zůstal tady. Musíme nějak normálně na něj. Pane Bořku, zemřeli mi tam rodiče. Přece je tam nenechám, aby je sežrali psi. Co bys na mém místě dělal ty? Je mi líto, chlapče, ale já poslouchám rozkazy. Budeš muset počkat, až se všechno uklidní a tvůj pán změní názor. Och jo. Dobře, musíme to vyřešit jinak. Vyřešíme si to úplně jinak. A to úplně jednoduše. Já se budu potřebovat dostat tady nahoru. Co tady děláš? Nic. Nic. Potřebuješ něco? Tu výbavu bych potřeboval. To je hajzo. Hej ty, co tu děláš? Nic. Ježišmarja, to je člověk tady to. Píš do prdele. Jsme nenápadně, či to. Velmi snadné, jenže já nemám, já potřebuji první pak klíč koupit, kurva. Kde prodávají pak klíče? Kdyby to měl někdo koupit, pečet, já potřebuji tady toto, tady toho uplatit a tak dále a tak dále a tak dále. Dobrý den, co potřebuješ? Pak klíč. Můžem obchodovat? Jasně, máš prachy? Něco málo. Kolik mám? 5. Tak to jsem teda na tom docela špatně. Potřebuji jeden jediný paklíč. Zaplatíš 14,4, jak to mám vzít, ty klaune? Tak když něco prodáme. Prodat. Prodám ti sejry. 2, to jsme trošku vylepšili naši situaci, ale ne moc. No to bude zajímavý.
Všechno to vyndej z toho košíku a... Tady jsme doobchodovali. To bude složitější, ty vado, tady. Budu potřebovat pak klíč. Sakra. Co dělá? Jak to vymyslet? To je něco, co bych mohl využít? No jako není, ty vado. To bude zajímavý. Tam se bude do kuchyně, jestli něco není. Dobrý, nebere se to jako krádež. To už je ukrást. To by si mě všimli a byl by průser. No dobře, no tak to jsem si moc nepomohl. To možná usmlouvám. Když tak prodám třeba obvazy nebo něco, nebo škarbale. Pán buď pochválen. Potřebuju ven. Potřebuju se dostat ven. A já zas potřebuju nový zuby. To vidím. Zapomeň na toho chů. Pán Diviš zakázal otvírat bránu a tebe zvlášť nemáme pouštět. Víš, já jsem to není moc dobrý. Moje matka s otcem zůstaly ležet ve skalici. Musím je pohřbít. Přece je nenechám psům. Je mi tě líto, kamaráde, ale nemůžu. Musíš přesvědčit pana Božka, nebo to vymyslet tak, abych z toho já neměl průser. Jinak to nepůjde. Co přesně bych měl vymyslet? Vím já. Nějaký převlek, abych tě jakože nepoznal. Když přijde jeden z nás, jakože talmberský voják, pořádný zbroj a helmě, no tak ho prostě pustím, to dá rozum. Dobře, po něčem se podívám. Dobře. Měj se. Nazdar. Dobrý, já něco jsem pokradl. Přesně, jednoznačně radši Václava, úplně souhlasím. Jasně, máš prachy? No právě, že moc ne. Tady tak. Teď to zkusíme usmlouvat. Něco bych udělal s tou cenou. Já taky. Ale proč ne? Trošku ji zvýšíme. Teda jo, trošku ji zvýšíme. Že seš to ty. No. Tímhle mě skutečně nepřesvědčíš. Já jsem chudý jako stelní míš v aktuální situaci. No vidíš, že se dokážeme domluvit. Otázka je, jestli mi to bude stačit, tady ty finance. Můžem obchodovat? Jasně, máš prachy. Naschle. Já potřebuji koupit pak klíč. Prej na to mám, takže X smlouvat. Něco bych udělal s tou cenou. Ano. Tohle je k ničemu. Ne, on to teď bude dražší, si myslím. Já doufám, že ne. Jasně, máš prachy. Hodně štěstí. Toto je potřebu koupit, ty šašku. Ne, stojí to stejně dobrý. Dobře, tentokrát budu smlouvat trošku opatrnějíc, řekněme. Stačí tolik? Tímhle mě vážně nepřesvědčíš. To je škoda. Dobře, už nebudem pokoušet. Tak, čet, tady bych to ukončil. Tady bych to ukončil, no a v příští epizodě se teda konečně dostaneme k nějakému tomu boji.
A nejspíš se dostaneme i do Ratají, takže uvidíme. Takže tak, tady bych to teda ukončil. Všichni děkuji za sledování, dej like, odběr, komentář. No a u dalšího videa. Čus.